Ahoj, vítám vás u nového videa. No a dnešní video je zase Lotro gameplay a začínám tam, kde jsem minule skončil. Četva se bylo tak, že jsem vlastně v minulém díle odezdal, teda takhle splnil questy tady na Weathertopu a přesunul jsem se vlastně zde, přičemž vlastně po cestě jsem ještě udělal pár questů právě v tadyhle vlastně v této lokaci. No a dneska vlastně v nich budu takhle pokračovat. Dneska vlastně je takový ten můj plán, jako vydat se zde. Tady vlastně jakoby splnit těch pár questů, tady jsou, myslím, že jsou tři, takže to akorát vyjde. Potom se vlastně přesunu zde. A potom vlastně prakticky bych se ještě přesunul potom odstát ještě sem a pomalu vlastně už došel do Ostgurut. Já si myslím, že ten plán je dneska takový jasný, jo, že dneska prakticky to není jako vyložené nic jako tak komplikovaného a já si myslím, že na to teda můžu jít. Takže tak. Hlavně zase říkám, uvidím, jak se bude dařit, jo, to je prostě takové to hlavní, jakoby co vždycky před každým videem prostě musím říct, jo. A to hlavně stojí za to. Protože já prostě jako někdy jako mám jako ty videa v tom, že se mi buď jako, buď se mi prostě daří, anebo mi prostě ta hra totálně hází úplně klacky pod nohy. To je jakoby jako takové 50 na 50. Tak jo. Tak já musím najít, počkej, ten vchod, jo, on je tady. Tak to jsou 25, to vlastně by nemělo být jakoby žádný problém. A já tady vlastně musím jenom, jo, získat relikvie, potom ty bedny, ukradené. Tak zmiz, dobrý. A ještě zabít hádám nějakého toho bose, jo. No, prostě si takové úplně ty nejvíc klasické questy, v jakémkoliv MMORPGčku. Tak jo. Tady se vlastně budu snažit zabíjet co nejvíce těch enemáků, protože přece jenom oni jsou to vlastně jakoby stejný level jak já, takže celkem mají dávají jako dost XBček a plus vám taky dávají i reputaci, což jako je samozřejmě takové to zásadní, přece jenom jakoby na získání jakoby dalších Lotro pointů, nebo právě i zlepšení reputace jako v tom daném regionu. Tak a jinak samozřejmě jako upřímně můžu říct, jako fakt jako vám moc děkuju za ten předchozí díl, jako kolik jakoby lidi jakoby se na to už podívalo a i za krátkou dobu a i za to vlastně kolik tam je těch lajků, takže vám fakt jako moc děkuju. Protože jako fakt jako jde vidět, že vás to baví, jo, což mě samozřejmě jako neskutečně těší, opravdu. Takže nebojte, jako opravdu budou ty videa jako celkově jako ne, že častěji, to vyloženě nechci jako říkat, jak to, že třeba každý den, ale minimálně bych chtěl dodržet nějak ty tři videa týdně, jo, jako fakt ty tři videa týdně. Přičemž vlastně by to třeba bylo jak na Lotro, tak i na Halo, jo, jakožto v rámci jako toho gameplaye, ty mody a tak dále. Ale máte se fakt jako na co těšit, jako fakt jako vidět, že vás to baví a mě to těší, takže jako co víc si přáli, jako víte co. Tak, další artefakty, jo, to já jsem pozbírám celkem rychle, to je dobrý, to je dobrý. Takže opravdu jako fakt říkám, máte se na to těšit, jako v těch budoucích, jako, jako na, do budoucna, takhle. Dneska vlastně ještě budu, jelikož vlastně budu vycházet, vlastně vydávat hned, jakoby potom, co tady toto vlastně natočím, tak to vlastně hned edituju, tak vlastně už dneska je právě 22. Tak dneska vlastně budu, tady toto vlastně, tak to dneska edituju a hned to vydám na YouTube, tak vlastně už budu pracovat na další díle zajímavosti o Halo a postupně si už budu i připravovat to video na toho Vardena, jakoby na ty Gambit spely, vlastně kdybych to jakoby to ukázal v tom videu. Bude to vlastně říkám, jako jak jsem vlastně už to i v tom minulém díle zmiňoval, bude to hlavně takové video pro začátečníky, jako primárně, vlastně jak bych vysvětlil ty jednotlivé spely, ty jednotlivé kombinace a tak dále. Říkám, uvidím, jako budu se snažit a to prostě bude stát za to. Takže uvidím, jak se mi to teda povede, ale říkám, jako neslibuju vyloženě nějaké, neslibuju to vyloženě v nějak... jak to říct, neslibuju nějakou tu, to datum, jako kdyby to mělo přesně jako vyjít, nebo jako, jakoby do jaké doby to vyjde. Jo, chci se na tom dát jako fakt jako záležet, jo, protože mi to baví a nechci to prostě uspěchat a to prostě jakoby není jako odfláknuté. Jo, fakt jako chci si na tom dát jako fakt jako opravdu záležet, protože já fakt ty videa, já jsem to tady říkal v tom jiném díle, já ty videa fakt chci jedna kvalitu a ne na kvantitu. Takže tak. Tak pojď. Tak další, počkat, ten debuff si odstraním.
Zvýšíme si damage. Jeden AoE útok, další. A bum bum, počkejte. To nechci. Tak, mám tě. Tak, už jenom 4. Dobrá. Jo. To je až to, on je už úplně u toho vrcholku tam. Dobrá, dobrá. Dneska si ten další level nepadne. Jako myslím si to upřímně, jako, že si to nemyslím takhle. Ale chtěl bych, jako říkám, dneska jdu na questy tady, což vlastně bude prakticky už, jakoby budu mít za chviličku hotové. Potom se chci přesunout tady, tady jsou tady dobrý, tady vlastně to je dobré místo na zabíjení těch varků. Protože vlastně vy vlastně můžete, jo, já vám to ukážu za chviličku, takže vlastně tady dofarmím. Nebo až tady sklidím, tady tyhle ty, ano, přesně tak. Bum bum, dobré, mám to. Tak vlastně tady toto je ten vlastně ten quest na ty varky, jo. Tak vlastně tady jde o to, že můžete zabít v téhle celé té lokaci, jakoby, jako můžete chodit a prostě tam jakoby hledat a zabíjet je, anebo právě tady můžete najít přímo na tady tohleto místo, tady jich je celkem dost. Nevím, jestli jich tam je přímo těch, kolik jich tam musím zabít, počkat, jo, 10. Ten, jako nevybavuji si přesně, jestli jich tam je těch, přesně těch 10, ale jich tam opravdu dost. A než jakoby hledat a jako procházet celé tady tuhletu oblast, tak, je to, tak se to jako fakt jako vyplatí. Ale je to kolikrát takové sporné, protože když tam třeba už třeba byl před vámi jako mi někdo, že tak zase musíte čekat, než se to spavne, že tak jako samozřejmě bych tam jako nečekal, že jako šel bych to jakoby zabíjet jako takhle. Jenom jako jenom říkám takový ten můj tip, jako že to je daleko, že se to prostě vyplatí daleko více. Tak padá mi něco, o, poťák si vezmu, to prodám. Já budu se fakt jít už potom i v tom off-screenu si dodělat ten crafting. To asi fakt budu asi dělat vyloženě v tom. Tak pojď, a ještě poslední. Čo to nejsi ty? Ne. A dá se to oběhnout. Tady? Ne, musím to tam z té strany. Dobré, takže zleva. Tak jo, takže ještě teda tebe. Tak jo, a teď tady tohoto. A teď bose. Tak má ty bodyguardy, a to je swarm, takže prakticky je sejmu na. No než jako na jednu ránu. To bych jako, to bych si asi chtěl, zatím ještě chtěl jako by moc, ale rád jako nevydrží nic. Tak tebe vezmu hned. No jako ale bereš celkem dost, jo. Nebudu kecat, jako bereš celkem dost. Ale jo. Tak mám tě, co jsi mi hodil. Nehodil jsi mi nic. Dobrá. Tak já si dám mounta. A projedu to asi zbytek té pevnosti na tom. Vlastně jo, já teď projedu tady. A abych to vlastně nemusel stoupat jakoby, takhle procházet jakoby zpátky tou cestou, kterou jsem přišel, tak tady jenom člověk musí teďkom přeskočit ten, jo, tak já jsem zrovna z té dobré strany, dobré, přeskočit ten plod, jakoby ty hradby, no a vlastně prakticky můžu jenom vyjet. Tak teď teda dojedu, teď dojedu sem a potom vlastně, to počkej, oranžová. Jo, Dur Dwarfs, OK, takže to budu muset získat ty, jo, Dwarf Banner, jo. Dobrá. Takže vlastně teda já dojedu sem, potom vlastně sem a potom se postupně vlastně přesunu směrem vlastně už do Ostguru, nebo takhle, minimálně bych chtěl do toho Ostguru dneska dojet a uložit si tam toho mounta, jako při konci toho videa. A potom vlastně jako zase v dalším díle by se potom zase vydal dále, jo, jako ještě zpátky tady. Tady jsou ještě teď jako questy, které se vyplatí jako vyloženě jako jakoby te, takhle, které stojí za to je nepřeskočit. Tak zabijeme toho. Vidíte, jako je tady celkem dost, říkám, nevím jestli jich tady je přesně kolem těch 10, já tady nevidím všechny. Ale budu v to doufat. Protože si to oplatí.
Tak a jelikož tady nikdo není, tak mám aspoň výhodu toho, že tady jsem teda přišel jako první a můžu je teda sundat. Jako bez toho, aniž by mi tady do toho někdo, no jako než je zavázal, ale bez toho, aniž by mi to třeba někdo vyžděral takhle. Dáme si větší damage, sundáme tě rychleji. A zase odstraníme debuff. Hej tyjo, to je hrozné. Ale fakt říkám, nevím jestli tady je přesně, no. Hádám, že mi to nevyjde na těch 10. To nevyjde. Pokud teda ještě není tady někde v té dálce, tam teď ne... My se teď ne to... No, nevidíme, uvidíme, podíval se tam potom. Tak, pojď. No, nevíde to, tak jich tady je 8 tím pádem. A nebo tam jsou ještě třeba další tady ještě v té blížší lokaci, jako v té blížší vzdálenosti k tomu místu, jako kolik tady ještě teda bude, takhle. Ale furt je to takové rychlejší, že to máte na tom jednom místě, minimálně. Aha, ne, tak to je. Kraban, tebe nepotřebuju. Jo. Takže fakt jenom těch. Takže jenom 8. Dobrá, nevadí. Samozřejmě, jako říkám, nevadí. Ale vyplatilo se to jako, je to bylo to rychlejší zabít těch 8 tady, na tom jednom místě, než, jakoby, než chodit po celé jakoby, této lokaci. Tak jo. Já važu, že já teď dojedu tady. Zkusím se brát ten banner od těch Durhamdů, jo. A... Potom, myslím, že jsem se tam zkusil schválně vrátit. Jo, ty jsi tady. Jo, a ještě Orc Weapons. Aha, tak to potom jo. Tak to hádám jako teda dobře tím bárem. To je dobrý. To jsou právě questy, které jsou ještě tady, jo, to jsou právě questy, které jsou tady uvnitř, ale tam dneska nepůjdu. Dneska na to ještě není ta vhodná příležitost. Teď tady potřebuji získat jenom ten banner. Tak pojď, no počkej, já na vás counter, nebojte. A Devastating Strike ho neukončí, ne. Furt se mají pery, to je hrozné. To nechci, vyloženě zbyt jako damage navíc jako na co, to nepotřebuju. A kde jsou ty questy na to odevzdaní, to je jako fakt. Jasně. Já si myslím, že to ke konci videa vymyslím ještě trošičku jinak. Tak jo, mám tě. Ale potřebuju ten banner od těch trpaslíků, kde pak je ty jo? Protože Orc Weapons, to se ještě tež hodí. Protože Gore Crawl Lookout, počkat, kde pak je ten banner ty jo? Jo, tu je, mám ho. Já musím získat jenom, jo, jenom jeden. Tak, paráda, takže tu máme všechny, tebe vás už teda zabíjet nepotřebuju. Tak, já si tady půjčím ten banner, jenom si ho půjčím, samozřejmě ho vrátím, to je jasné.
Tak, mám celkem dost questů na odevzdání. Já teda ještě ale teďkom dojedu tady, protože já si myslím, že by to mělo vycházet, že by se už tam měli spavnovat ti první. Takhle, chybí mi ještě dva, že? Tak jako prakticky to není žádný problém. Ještě mi teda chybíte dva. Měli by tady být. Yes, přesně tak. Akorát to vyšlo. Tak pojďte. Tak pojď. Poslední bude hned tady doma. Paráda. Jo, tak jo. Já to udělám takhle. Já se teďkom portnu s tím questem k tomu a odezdám je zde. Počkat. Varex Air. Počkat, takže tohle je tady. Já se portnu tady. Já tady nebudu fadaka dojíždět, jako opravdu... Ne, že se mi nechce, ale jako vyloženě se to neoplatí. Když už to můžu využít, tak to využiju. Paráda. Lepší boty. Výborně, tak se mi to líbí. Tohle je zbytečné, a tak ne, si to musím vzít. Mám lepší meč a... To je prakticky jedno, co si vezmu. Jo, v Osgurut to si vezmu, to se neboj. Jo, a tady toto, Summon and Defeat Shadepaw. Tohle je tady toto, no když, a já už to dlabu, já, co mi to dá? Co mi to dá, 11,5. Obou ručku nechci. A toto, ne, to kašlu, ten quest kašlu. A teď se teda portnu sem, jo, tady, na tady tohoto. Na tady tohoto trpaslíka. Druhen access, dobrá. Takže teda musím, jo, získat sekery. Enemies of Eglain. Durhand Overseer, ten by se měl být tu. Dobrá, takže se teda ještě vrátím sem. Ještě se teda vrátím sem a potom teda dojedu ke konci videa, nebo takhle, uděláme ještě tady tyhle ty questy a potom se teda už jenom foframe jenom tady přesunu do Osgurut, protože to chci ukončit tam, ať už to právě mám uložené tu toho, jak se to jmenuje, toho Stable Mastera, právě toto, jako vyplatí se to, jo, než tam zase, no i když, no záleží, jak se to vezme. Tak, potřebuju, jo, sekery, tak to házejte sem. Tady si vlastně já se můžu natáhnout více na sebe, no i když hlavně nestat v tom čtverci smrti. Roztočíme. Dneska je to nějaké nemilosrdné, ale zatím je to ne to. Zatím mě to snad ani jednou nehytlo. Ajaj. Začínají do tvého. Dobré. Tak, mám tě. Tak, teď potřebuju ještě najít toho Overseera. Já jsem ho předtím zabíjel, Ale musím ho najít ještě. Kde pak seš? Kde pak si? Nevěřím, že ho někoho, že ho někdo tady jako ještě, ještě jakoby potom, co jsem odešel, že ho někdo zabil, to si nemyslím. To si upřímně nemyslím. To bez tež zabít můžu. Přece jenom hodí se to na ty dýdy. Takže to je třeba toho využít. Picnul jsem tě. Ještě si vyvolám toho peta, já jsem to dneska úplně zapomněl.
Tak to už mi ani hlava nebere, tyjo. Jako buď si mo... Jako ne sice, nebo počet, jo, otázka jestli je, jestli to byl přímo ten overseer, kterého jsem zabídl předtím, jako ty je, já se právě ten nevybavuji, jak se, já už se jmenoval, právě, ale, třeba tady někde bude, budou muset prostě najít. Tak jo, 8. No fakt tady by měl, fakt by to měl někde být, tyjo. Tady jsou... Už jen ti? Ne, tady vás nepotřebuju. No případně se tady prostě vydám prostě v příštím videu, pokud tady teda nebude. Vyloženě čeká, než se spavne, to nemá cenu, to fakt jako nemá cenu. Ale, kde pak seš, tyjo? Aha, jo, tak mi říkejte ještě blbec, dobře. Takže tam ten, to nebyl on, on je až tady, on je tady nahoře. OK, takže to si aspoň, tady to si pamatuju, že ono z té lokace se může vydat tady, dobře. Takže tím pádem já to teda teďkom nechám. A dojedu teda odevzat quest tady. To se jmenuje... Jo, Ironvinas. Jo, řekl jsem to dobře. Agility, Fate. Já říkám, já nebudu používat obou ručku. Ne, že to ne to, ale vyloženě já chci toho trpaslíka právě na štít a meč, případně sekeru. Tak jo, já teda teď dojedu do Ostgurut a tam to teda ukončím. Přece už to video je tež celkem, no jako než je dlouhé, ale je to zase akorát. Jo, jako je zase ten čas je takový akorát. A chci tam prostě dojet, a to už to mám uložené. Přece jenom, že se to hodí a vypadá to, že už budu další level. Takže si tam asi udělám taky pořádek v inventáři. Poprodávám nějaké ty věci. Počkej ještě. Jo, já jsem mluvil, že občas takhle klikám na tu mapu. Ale já se právě dívám, jestli třeba ještě teď poblíž tady jako není něco. To bych se mohl takhle využít. To jsou 27. Že říkám, já se právě ještě v příštím videu se ještě vrhnu tady. A potom vlastně už budu, jako takhle, dneska už budu level 26, což se jako upřímně vyplatí, vole. Což jako fakt může říct, jako kurňa se vyplatí. Aspoň je to 26. epizoda, 26. level, aspoň to vychází takhle. Tak jo, máme Stable Mastera. A teď ještě teda tady přijedu do Ostgurut a poprodávám si nějaké ty věci. A opravím si to a během toho asi by to už ukončím. Ale samozřejmě ještě odjezdám tady na ten quest, který mi krásně hodí level 26 za 3, 2, 1, teď. Paráda. A nedostal jsem nic, jasně. Klasika. Tak jo, počkej, tady ne to. Ty questy teď přijímat nebudu. Já se šedím, jestli tady není něco, že by se jako, že si mám jako s někým promluvit. Jo, já věděl, že to ještě je. Tak jo, šup. Tady máš, kámo. A ty jsi mi dal štít. Je lepší, no samozřejmě, že je lepší. Paráda. Tak jo. Takže tím pádem to je teda všechno. Já teda vám teda ještě teda děkuju, že jste se na tady toto video teda dívali. A já se teda budu těšit zase u dalšího dílu. Já asi ty věci, říkám, ty věci asi prodám po, až tady toto ukončím. Jo, udělal si takhle ještě pořádek v tom inventáři. Takže ještě teda jednou moc vám za tady toto teda děkuju. A děkuju ještě jednou za tu podporu, kterou fakt jako dáváte u těch videí. Já si to opravdu vážím, já nevím jako opravdu. Tady nevíte, že ten YouTube si mě asi nějak jako fakt vyloženě všiml, že to asi doporučuje jakoby daleko více lidem, takže já vám za to moc děkuju. A děláte mi fakt jako radost. Děláte mi radost. Jako v tady tomhle tom, protože mi to fakt jako pořád motivuje i natáčet ty videa dále. Takže ještě jednou moc děkuju a budu se těšit se u dalšího videa. Tak se zatím mějte.
a čus.